Čau se Švedejka a dneska z dalšího Hogwarts Legacy a dneska lidi tady máme předposlední díl, kde, jak jsem vám včera sliboval, tak dneska se budeme věnovat jenom Sebastianovi a jsem hodně zvědavej, jak jako v podstatě to dál bude pokračovat s ním, protože předpokládám, že dneska se naučíme všechny možný nějaký ty kletby jako Cruciatus nebo AVADA, KEDAVRA a takovýhle různý další věci. Vlastně cca, já se mrknu, my tady vlastně máme, ano, máme tady AVADA, KEDAVRA, pak tady máme teda CRUCIO, ano, a pak tady máme, co je tady? IMPERIO vlastně ještě, pardon, na to jsem úplně totálně zapomněl. Takže tyhle ty tři věci bychom se měli dneska naučit a já jsem extrémně zvědavej, jestli se to právě naučíme všechno právě od něj. A já doufám, že jo, protože si myslím, že proti Ranrokovi tam na 200% budeme všechno potřebovat, přece jenom bylo by docela dost vtipný, kdybychom na Ranroka použili AVADA, KEDAVRA a tím pádem by byl celý boss battle celý kompletně hotový. To by byla podle mě docela velká sranda. No nic, takže tak, jdem se to snadě vrhnout, předpokládám, že to bude třeba 3-4 mise, uvidíme, jak budou dlouhý, snad to nebude nějak extrémně dlouhý a snad to bude jako jednoduchý, no. Necháme se překvapit. Pokud se vám lidi bude velmi líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se samozřejmě na merch, máte když tak dole popisku videjka, a nebo se mrkněte na můj Instagram, který máte teďko dole pode mnou, hoďte mi tam follow, díky moc. No a jdeme už se konečně do toho vrhnout, takže čau prostě Sebastiane, co po mně chceš? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Takže najednou je to tady lidi. Začínáme mluvit o takzvaných nějakých temných dark arts, já nevím, jak to přeložit, no prostě o temný magii, dejme tomu, prostě budeme mluvit. Takže můžeme si zvolit odpověď, že temná magie je nebezpečná. Ne, já jsem zvědavej ohledně tajné magie, ano. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. Teďko musíme říct, že ano, můžeš mi to povědět. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Počkej lidi, konečně, dneska teďko hned na poprvé se naučíme Cruciatus, pěkně, no, jestli známe nebo neznáme, dáme, že ne, neznáme to. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse, Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific. So the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Takže teda všechno se budeme učit právě i od toho Ominise, tedy, takže jeho rodina teda právě evidentně užívá si tyhle ty kouzla, nebo užívali je na nich, no, chápem se. No, he had no choice, he should have known better, dáme tohleto. How horrible. Poor Ominous. He was only a child, he shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me, and more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Počkej, takže teprve jako... understand. He'll change his mind. OK. Tím pádem jako quest hotovej, nebo jak to mám jako chápat? Vypadá to zatím, že to je, jako, že to je úplně komplet hotový. Ale já potřebuji, aby to dál pokračovalo, kámo. Co s tím teďko? To je takový docela dost naprdné. Uděláme to asi jednoduše, jo. Já se teďko mu teda asi jako půjdu portnout teďko někam jinam a budu očekávat, že teďko mi to v podstatě jakoby automaticky potom hodí ten dopis a můžeme teda pokračovat dál v tom questu, protože ono se to většinou fakt musí prostě nějak jako vidím trošičku načíst a prosím. Ježišmarja, tohoto vždycky úplně, když to tady vidím, tak je úplně hrozný, no. Zatím furt se mi nic neukázalo, to mi neříkej, že já teďko tady budu muset jakou dobu čekat, jo. A je, hele, už je to tady!
Ohoho, je to tady lidi, takže myslel jsem si to dobře, stačí jen prostě dát mapu a wait a hned to instantně tam máte, prostě máte pokračování. Takže, kde to máme? Tady hned naučíme se teda to CRUCIO, potřebuji mít level 16, tak to jsme na tohoto mohli možná i dřív, a tak to je jako jedno, no. Tak, kam teda se máme dopravit? My máme se teda dostat k nějaký lokaci, kde je teda samozřejmě vlez do komnaty těch zmiozelů, což já jsem tam ještě nebyl u toho, že tam je furt neustále makina, když ona je v tom zmiozelu. Hele, už jsme teda evidentně u toho zmiozelu. Tak já si tady aspoň tím pádem vezmu nějaký ten field guide, když tady jsem ještě jako nikdy v životě jako nebyl. A zároveň se tady samozřejmě vezmu tu velkou bednu za 500, jo? Pěkně děkuju. Tak, už jsme teda tady. A jo, přesně, tady si to pamatuju, když makina tehdy to vlastně začala hrát za zmiozel, tak tady se vám otevře brána, nebo brána, jakoby komnata do zmiozu. No zmiozel, chápem se. Nic, já tady teda samozřejmě počkám na Sebastiana, než on se tady teda samozřejmě objeví a jdem se konečně naučit CRUCIO. A by the way, na to, aby jsme se naučili právě nějaký ty 3 kletby, tak tady musíme potom i dát přímo jedny a ty samý nějaký odpovědi, který právě nás to naučí. A já ty odpovědi jsem si tady by the way vynašel vedle, aby jsme to náhodou nepokazili, protože fakt jako to by bylo to nejhorší, co by se mohlo stát, že bych pokazil ty krásnou odpověď a jako co pak, že jo, pak jako úplně je to v řitě a nikdy se tu kletbu nenaučím už, takže jdem na to. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. Dobrý, takže to bude fajn. Tak mě veď prosím tě, kámo. Jdem teda za ním. A jinak koukám, že dokonce jeden ten letax je tady zatím, takže evidentně já se tady potom má tam k tomu nemůžu dostat, to je špatný. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Byli jsme chycený. Such a nuisance. Jako jo, no. Tak, kam půjdem prosím tě teďko? Mě musíš vést, jo, já nemůžu jít první, že jo, ten nejhorší, vždycky jako je totálně strašně pomalej. Tamhle je Ominous a musíme ho teda nějak podle mě přemluvit, aby nás to podle mě naučil, ne? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other 5th years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Jasně, ale já bych tam rád vlezl. Aren't you curious what I would inside? I understand your question. Dajme tohoto. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Dobrý, jak jsme to nějak přemluvili. We don't regret this. Kde je teď Sebastian? Over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share?
You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Dobrý. Já nevím, jak mám teda ale otevřít teda nějaký ty dveře do té slytherinský, nebo do té, říkám slytherinský, nevím, jak mám otevřít dveře do té komnaty. To je nějaký trošku jako naprd, protože já jako zaprvé nemám teda hadí jazyk, to je jako určitě. A hlavně jako nevím, jako, jak to udělat, že jo, to je to nejhorší. Počkej, to je fakt divný. No nic, tak pojďme na teda Revelio. A co teď? Hele, to je hustý, jak se mi to tady teďko objevilo. Nebo já nevím, jestli to tam bylo předtím, nebo nebylo. Tady taky nic. Nebo já nevím, jestli mám teda zapálit nějaký určitý tyhle ty věci. Počkej, tak já to zkusím zapálit tady tohleto. Jedno, jo, to je vlastně možný, že tím pádem to budou tyhle ty 3 sloupy. A tím pádem, ne? Tak já ještě nevím, jako, nebo co jiného bych měl asi udělat? Nebo to mám stihnout jako rychlejc, tak schválně. 1, 2 a 3. Let's go! Dobrý, měl jsem to udělat rychlejc, no. Kdo to měl sakra jako tušit, že jo? Dobrý, let's go, jdem teda dovnitř. Já možná si hodím asi teda Lumos. Protože tady teda není vůbec jako nic vidět. Tady... Co to? Jo, se za náma zavřelo, ježišmarja. Dobrý, no tak pojďme teda tady tudyhle. On teda evidentně asi... Já na to mám přijít, jo? OK. Nevím, jestli tady teda mám něco ještě udělat. Juj, počkej, aha, reparo. Oprav to. Super. Slyš nějaký hlasy, no, jak já tady taky něco slyším, no. Pojďme si s ním pokecat. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. No, jako ne, protože známe to od Harryho, že jo? Second enter to známe not at all. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Tak otevři ty dveře, šup šup. Lumos, it worked. Jaký divný, jak to, takhle ten hlas, jo. Dobrý. Paráda. Ježiš, tady ten had taky tady, jo. To je tak divný, jak tady je, prostě. Dobrá, a kudy dál teďko? Juj. A je, to za náma zavřelo. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Jo, to tady teda všechno můžu se sbírat. A koukám, že tady toho budeme moci udělat ještě docela jako dost. No počkej, já tady, počkej, já si zase musím dát teda jako světlo, protože nevidím ani prd. Můžeme tady nějak něco zapálit, aby třeba... Hele, počkej, se ten lock. Počkej, já to musím dělat nějak dohromady, já vůbec teďko nevím, co jak mám sakra dělat. Totálně nevím, co mám dělat, lidi. To má být nějaký speciální zámek. To je takový docela dost napr teda, musím teda evidentně asi udělat, jo já vím co. Takže očko a had. Já vždycky musím dát nějaký ty daný věci tam jako nahoře, aby tam byly jako pospolu, že jo. Počkej, to očko to bylo tohle a had je tady. Mám to. Cool. Tak naučil jsem se zase odemykat nějaký nový teda zámky. Takže tohoto mám odemknutý. A ještě teda tady máme to je jak kočka nějaká, nebo jak nějaký prase. A takovýhle ten trojuhelník, jo. Takže já když teda zajdu mu dát teda sem, tak počkej, toto bych si možná mohl teda zapálit. Šup.
díky. A, takže kočka, nebo aha, to je tohleto. A trojuhelník je... tady, mám to. Je to odemknutý, parádička. Takže máme 2 zámky, odemknutý, máme po nich. A tím pádem se můžeme asi dostat teda samozřejmě někam dál. Počkej, já si tohle tady musím zase dát světlo. Tak, díky. Pojďme teda tímhle směrem. Tady máme nějaký note zase, já tady ty noty nečtu, protože jelikož je to samozřejmě side mise, tak mi to fakt jako totálně jako nezajímá. A neberu tomu nějakou extra vážnou vážnost. Co máme tady? Půlce a takovej taky trojuhelník, akorát trošičku jiný. Tak já teda budu muset tohleto dát asi nejspíš tam do toho zámku, nebo to bude někde tady jako dál, jo. Tak zajdeme teda sem. A někde tady to bude? Počkej, já si musím dát zase... To nechci, tohle. Tak, pojďme se na to mrknout. Takže půlec, bych řekl, že je tohle. A ten trojuhelník je tenhle. Nice. Odemknu to. A ty mi to jde úplně jedna radost, bez legrace. Přesně. Už máme jenom kousek a máme to hotový. OK. Ten Ominis je takový zvláštní, hrozně jako utichlej. Co to tady je? Tam něco je, takový divný dveře, lidi. Co s tím? Tam je napsáno dokonce i CRUCIO. Já mám takový dojem, že už se to teďko asi naučíme. Nebo těžko říct. Počkej, tak mám... Jasně. To je všechno. Tady máme něco napsáno. Ominous. Her skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here. Blocked by an unforgivable curse. This is where she died. Takže tady umřela ta jeho teta, jo? I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. Podle mě teď se to naučíme, lidi. You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Jaj, no dobře, no. I'll ask him, no. Aby jsme se to naučili, tak se musíme zeptat my. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Dobře, takže jdem teda se zeptat toho Ominise, aby nás teda naučil teda ten Cruciatus. A nějak to teda jako uděláme. Ominis, I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. Tak co teď ale? If you cast Crucio, you will regret it forever. Budeš toho litovat? Já si myslím, že asi ne, no. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Tak, a teď to tady lidi máme. Musím se rozhodnout na nějakou tu odpověď. Very well, I don't want to learn the Cruciatus curse. Tady se to nenaučíme. I want to learn the Cruciatus, but you must cast it on me. To je správná odpověď, co bychom měli dát. A pak je tady teach me the Cruciatus and I'll cast it on you. Máme dát tohleto, tu prostřední možnost, tak já fakt doufám, že se to naučíme. I want to learn the curse, but I won't cast it on you.
You need to cast it on me. I shan't forget this. Ježiš, hele, už se to učíme! Tak jo, X-ko, tohleto, tady dáme X-ko, tady dáme ještě trojuhelní čtverec a Očko a umíme první kletbu. Ready? I'm ready. CRUCIO! Ty kráso! To bylo jen tak. It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. To bylo jen tak, za 3 jsem si vzal poťák, tyjo. Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Pěkně. Takže jsme našli teda něco od toho Salazara z Miozela. Slytherin's spellbook. Ominous. Oh. There's a book just here. You found something. Jo, našli jsme nějakou knížku. Let me know what's in it, I'll wander around a bit. Dobře, ukážem mu to. A jo, tady si dokonce můžu napít. Já nevím, ještě koukám, co tady teda samozřejmě můžeme všechno najít, ale přijde mi, že jsme tady našli úplně totálně všechno. Něco tam dole ještě bude, hele, počkej, co tady je? Co tady furt cinká? To je tohleto, Field Guide Page, aha, pěkně, tak aspoň jsem si odemknul teda tohleto. Nic, já to jdu teda samozřejmě teďko ukázat ještě tomu Sebastianovi. Uvidíme, co mi o té knížce teda poví. What do you think? Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. Dobrý, takže to tady máme ještě teda nějak jako projít? Ne, leave the scriptorium. Mám to teda tady leavenout, mám už teda jít teda pryč. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Jasně, nikdy to už neuděláme, jo. Hlavně se jenom budeme učit ještě další 2 kouzla, které jsou daleko horší, že? Dobrý, tak jdem teda samozřejmě odsud pryč a jdem na ty další 2 kouzla. Tak jsme venku, paráda. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Pěkně, tak aspoň mi poděkoval za to, no. Jako zasloužili jsme si to, že? Když jsme mu pomohli. Duncan owes his reputation to you. Pěkně. No, takže to máme teda za sebou. Máme teda první kletbu. A já hlavně lidi, ne že ne, ale furt stále nevím, jestli to teda má nějaký extra velký dopad teda na tu vaší hru, protože co tak všude neustále slýchávám, tak teda to, že budete používat nějaký tu temnou magii, tak prý žádný jak to říct, dopad na vás prý nemá. Což je docela taková jako škoda, no. Ale lidi, čož teda to, je to tady, CRUCIO, pěkně, takže když tak já si to teda samozřejmě někam přiřadím, jenom se přemýšlím, k čemu já si když tak přiřadím, možná si to budu dávat jako sem a můžu to pak když tak zkusit na někoho, ale teď se jdeme naučit teda nějaký to další kouzlo, jenom doufám, že mi teda ten Sebastian teda zase napíše nějaký ten dopis. Už je to tady! Meet me in the Undercroft. I found something. Haha, jasně, on teda prej studoval teda právě tu knížku, kterou jsem dal právě Sebastianovi a už je to tady. On začne to studovat a najednou se začne učit prostě takovýhle ty temné věci. Ale samozřejmě Ominisovi už k tomu nic neřeknem. No, to taková ta normálka, prostě taky to, budeme to mít jenom mezi sebou, že jo, normálka. Tak jo, já teda zajdu za ním do toho Undercroftu a doufám, že se to teda nějak jako rychle naučíme. Ale tady už jsem teda blízko toho Undercroftu a teď lidi jsem přiznám, kouknal jsem se, jestli teda popravdu nějaký, teda jsou nějaký ty následky toho, že bychom používali ty kouzla a ne, vůbec totálně žádný následky tady nejsou, takže parádička, takže už se docela dost těším, až v příštím díle budeme používat furt neustále ty
kletby. Bude to podobně sranda. Paráda, jsme teda v tom Undercroftu a jdem si teda pokecat právě teda s tím Sebastianem a jdem se asi nejspíš teďko naučit Imperio. Jdem na to. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. No, tady máme teda, odpověď, jestli teda jako litujeme toho, že jsme se naučili Crucio. I agree we did what we had to do. Počkej, nemám tady něco náhodou zvolit? Ne, to je vlastně úplně totálně jako jedno, co dáme, ale dáme tohle. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Jasně, takže teda Ominisovi teda už neřekneme ani prd. Takže tohle to dáme. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send it out. Takže až bude vědět víc, takže zase to pošle teda sovu, jo? Chápu. Takže zase... Ježišmarja, Ominis tady je zase, a je. You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Dobře, takže on mi teda potom prostě jenom napíše teda zase... What the fuck, to tady zničil? Dobrý, no tak mám se ještě pokezat teda s Ominisem. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Počkej, tak to se musím zeptat, co se teda stalo se Sebastianovejma rodičema? I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. To ti nemůžu slíbit, kámo, prostě já se to fakt chci jako naučit, takže dáme třeba tohle. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. No, nevím, jestli ti budu teda něco říkat, no. Uvidíme. Takže tak já musím teda počkat na to, než mi dá teda samozřejmě ten Sebastian nějak vědět. Takže zase jdu počkat. A, už jsem zase počkal. A... takže si máme teda najít to, máme se s ním setkat teda u toho Feldcroftu, rozumím. Takže já si teda dám tohleto a tady se teďko naučíme teda tu kletbu Imperio. Pěkně. Tak, jdem se o to vrhnout. Tak, už jsem teda tady konečně u toho Sebastiana a uvidíme, co se teda naučíme. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them. So I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished.
Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Paráda, tak teda máme teda tady do těch katakomb, tak jdeme rovnou instantně dovnitř. Jsme teda tady a máme teda najít právě nějakou relikvi. Ježišmarja, zase pavouci, no dobrý, tak teda, počkej, tady vlastně můžeme rovnou vyzkoušet CRUCIO. Pěkně lidi, pěkně. A mě je dobrý, že jakoby v podstatě ten Ominous, Sebastian, jakoby jemu to nevadí, jo? Chápem se, jemu nevadí, že používáme tyhle ty kouzla, ale ostatním prej spolužákům by to prej mohlo vadit, jakože by jenom jako řekli nějaký keci. Ale vidíte, on řekl, že opět, jo, to je dobrý kouzlo, to je super, tyjo, paráda. Jasně. OK, možná tady budu moct najít nějaký ještě special věci. Já tady koukám, že vidíte sami, že tady můžu vytáhnout jako věcičky a můžu když tak tady něco i najít. OK, a dokonce se můžu i najít toho dostat i tamhle nahoru. Tak vejď, já teda použiju samozřejmě tady tuhletu čestu. Jej takhle tady teda položím. Ještě si vytáhneme teda samozřejmě tohoto, myslím, že tam asi nic taky nebude. Vylezem nahoru a rovnou si tady sebereme tu special chestu. Nový nějaký kabinet se mi odemknul, pěkně. Tak jdem dál, jdem pokračovat dál. A jsem docela dost zvědavý, co tady teda ještě dál samozřejmě budu. Tady podle mě ještě spousta nějakých pavouků, no. To je úplně totálně jako jasný. Hele, pojď. CRUCIO, pěkně, hej. Tyhle ty kouzla, kámo, vám říkám, že ode dneška budu používat pořád. To bude taková sranda. To jako, věřím, že se mi to strašně bude líbit. Schválně lidi, napište mi do komentářů, jestli jste rádi, že používám teďko nový tyhle ty kouzla, anebo jestli schválně nechcete, abych tyhle ty kouzla používal. Napište mi to tam. Názy. Dobrý, hele, já tohoto prosím tě zapálím. A my můžeme jít samozřejmě zase dvěma směry. Buď můžu jít teda samozřejmě teda tady tímhletím, tak já dám depulso. Můžeme jít teda tudy. Ježiš, má těch pavouků tady je, kámo. Tak hele, hraj si, Sebastiane, já se jdu ještě mrknout teda tamhle, protože tam to vypadalo, že tam je asi ještě nějaká česta. Tak jenom ať si teda samozřejmě teda vezmu. Víš. Vete, kámo. Já nevím teďko, kudy bych měl jít, protože tady to je evidentně jako docela jako navíc. Tak já teď si nejsem moc jako jistý, jestli jsem neměl jít teda tam nebo tudy, no. Dobrý, no, tak je to teda no. Počkej, tak já si tady samozřejmě vezmu teda nějaký ty peníze, co tady teda můžeme si sebrat. Nahoře nevím, jestli teda jako ještě něco, tady můžu povytáhnout nějaký věci. Ano, pavouček. Nazdar. Teď je zastavím. Tak, dostaňo. Pěkně. Mrtvej. A jdem se zase přitáhnout nějaký další ty věci. Počkej, tady dokonce můžu zase hejbat s nějakýma těma kostma, takže předpokládám, že to mám právě dát asi takhle sem. A teď vezmu tady další ty kosti. Ty kosti dám zase podle mě asi sem. Jasně. Musíme z toho podle mě něco takhle udělat. Můžu takhle... takhle to můžu ještě zničit. Počkej, tohle si přitáhní. Co máme tady v tomto? Takhle to můžu teda všechno povytáhnout. Takže tady mám teda další ty kosti. Tak ty kosti samozřejmě teda dotáhnu teda ještě tam k tomu. A já nevím, jako jestli to tady k něčemu jako bude nebo nebude. Uvidíme, no. Dej to takhle sem. Teď se to asi nejspíš otevře. OK, to je docela jako až creepy ty pavouci, co tam byli. A jak jako return to quest area? Co to je? Co teď děláš? Sebastiane, my tady máme ještě nějaký note. Mám si po něm pokecat. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment.
Dobře, takže jdem teda tohleto a tohle teda můžu teda samozřejmě skipnout, protože my už jsme tady to teda jako pořešili a už můžeme konečně jít dál, že jo. Takže já jsem si o tom vlastně nemusel ani vůbec jako tady povídat, že jo. Co jsi uvědomil? I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. A je to tady! Pozor, takže tady musím teda odpovědět. Yes, I would like to learn an Imperio's curse. Yes, I would like to... Tady tohoto musíme dát. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Takže se to už naučíme? It's not an easy spell to master. Je to tady! To je taková čtyřka hustý, tyjo. Takhle. Očko dáme tady a už jenom X-ko a je to hotový. Máme další kletbu lidi. A tohoto kletba je o tom, že teda můžete ovládat ostatní, nebo jak to teda bude fungovat? Jasně, já si to jenom přiřadím, protože chci to teda mít tady samozřejmě místo těch fantastických zvířat, zatím na ně jako kašlu. Pojďme zkusit rovnou Imperio. A jakože jak... Počkej, co to vlastně dělá? To je jako spíš tady to je dělaný tím stylem, jakože ho v podstatě jakoby jenom asi mučíme, ne? Nebo já nevím. Víte sami? Nebo ono to bojuje jako za mě? Jo, takhle je to tady dělaný. Že v podstatě my ho vezmeme na naší vlastní stranu. Takhle. A tak to je dobrý, že v podstatě potom ve finále máte potom najednou spojence a můžete v podstatě, jo, jakože, jak to říct, nemusíte na to být sami. Tak to je najednou stranu docela dobrý, ne? Dobrý, tady předpokládám, že já si musím dělat zase další kraviny s těma kostma. Ale říkám si, že kde se budou nějaký ty další kosti, to bude zase někde tady nahoře, ne? Vytáhni to. Co tím, když to vytáhnu? Stane se něco takhle? Počkej, vytáhni to tamhle nahoře ještě. A? Pavouček! Nazdar! Pojď, zabij ho! Máme to? Co dál? Prosím tě, tamhle nahoře, hele, ještě máme další, takže taky to vytáhni. A tamhle další. Další pavouček? Hej, co se děje? Proč to nefunguje? To podle mě musím dělat vždycky stejný, ne? Asi co? Takže... Ne. Jo, takhle to vidím. Tenhle ten znak. A potom potřebuji nějaký to očko, což je tohle. Jasně, a tím se mi teda otevřou právě teda jako další ty dveře. A tady máme teda další kosti. Takže si je přitáhni a dej teda rovnou zase tady k té bráně. Super. A pak tady máme teda třetí. To jsou ty zbytky, co mi tady teda samozřejmě zbyly. Což je tohleto a tohle. Tak, super. Tady mám teda další kosti. Dáme to tady k tomu. A je to hotový. Tak paráda. A dokonce tady mám ještě nějakou ještě čestku. Head and shoulders. To teda nevím, no. Tady zrovna u tohohle. Dobrý, máme to tady všechno, jsme v finální lokaci už? Pavouci. Dobře, tak pojďme si vzít nějaký kámoše. Dobrý. A rovnou CRUCIO, a když já jsem teda dal CRUCIO zrovna na toho, kterýho jsem si tady teda jako přiřadil, že jo, no tak to už je jako ve finále jako asi jako jedno, no. Jsem jaksi ještě neskušený uživatel těch kledeb, no, bohužel. Tak dobrý, a pěkně tady to jako rozjíždíme, teda teď ten Sebastian mi přijde takovej konečně k něčemu, tyjo. Vypadni. Hele, ježišmarja, ten obr, pojďme, ježišmarja, ale to je 27, kámo, tak co to je? Dělej, zap to, vypadni, hele, ještě, skvělý bombarda, tyjo, hej, počkej, tak jinak, ty budeš můj, jo, Imperio, tady na velkýho dáme CRUCIO, skvělý, a teď to bude fungovat, tyjo, tak jak já přesně chci, tyjo, takhle to má být, tak, dobrý, ho fakt bojuje za mě, ten velký, takže když já potom třeba ve finále budu bojovat proti nějakému obřímu ogrovi, nebo nějakému trollovi, tak ty kráso, já si ho můžu vzít prostě na svoji stranu a on bude bojovat na mojí straně, tak to bude paráda, kámo, to se mi bude mega líbit. Dobrý, hele, už jsme teda kompletně všechny porazili. A takhle s těma kletbama je to tak jednoduchý, to je tak skvělý, když to tak blbě řeknu. Když teda jako, ano, jsou to teda ty kletby, jako co se dá dělat, ale jako,
já na to kašlu, je to jenom hra, bože můj. Jako, já to beru. Hele, já to beru. Tak, hele, tudy. OK. Tohle si vezmeme všechno. A co to tady teda máme? Dobře, zase nějaká věc. Ilustrace. Sebastian, the relic. Look. Co to je za relik? No, asi to k něčemu jako bude, no. Já si tady jenom samozřejmě pozbírám věci, kdybych náhodou už tady se potom se nikam nedostal. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Dobrý, máme ho. We need the relic, we should leave the... Vezmem si ho. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this Super, takže to jsme tady tím pádem jako nějak... Ne, co tady zase dělá ten Omnis? Jak o tom mohl vědět, bože? Kámo, začíná být mega otravnej. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. I can find another way to help Anne. I'm Ne, sorry, nenajdem. Thomas, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. Že bychom tady potom měli souboj a že by třeba Sebastian potom použil AVADA KEDAVRA na Ominise? No, já se toho začínám bát, že to tak fakt dopadne. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Tvoji pomoc, nebo moji pomoc potřebuješ? Let's talk with Sebastian, I cannot side with you, Sebastian's right. Já nevím, co teď, že ve finále asi kompletně úplně totálně jako jedno, jo, já na to koukám a tady jako není nic napsáno, že bychom měli něco jako si něčeho vybírat, tak já dám třeba tohleto. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry, my mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? IMPERIO? No, yeah, yes, that is what I'm suggesting. Never mind, Dama. Now that you say it out loud, it sounds absurd. But I have another idea. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. Dobrý, tak nevím, jak jsme ho přesvědčili. Nevím, jak se mi to podařilo, Sebastian, ale... We're ready. Máme to. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Jako, je to divný, no. On nám to teda potom za chvilku teda vysvětlí ta naše postava, no. Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance. That the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. No, tak teď si toho jako moc nejsem jako jistý, no. Ale uvidíme, no. Jdem teda ven, tam to asi ještě nějak jako vysvětlíme a pak už jdeme na poslední kletbu. Tak jsme teda venku. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important.
For Anne. No to jsem teda celkem zvědavý, jako jak to teda bude důležitý pro tu Anu. Jako, bez legace, já jako nevím, jak ty kletby teda pro ní jako budou důležitý, no. Uvidíme. No a my se teda teďko máme teda jako dostat právě teda do té vesnice, do toho Feldcroftu a zkusit to jako na ní? When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like ominous. It'd only upset her. No, this isn't Počkej, good. co se děje? What is it? Smoke, over there, by the hamlet. No jako já vidím ten kouř, já jsem myslel, že to je normálně z komínu. To by neříkej, že v tom Feldcroftu najednou z ničeho nic teďko začalo hořet, nebo... To znamená... Ježišmarja, Ranrockovi kamarádi teďko jsou, to si děláš ze mě legraci, ne? No, tak jdem bojovat. Let's go, pojďme si tady ukázat ten náš special nové kouzla. Hele, Imperio, pěkně. A boom, kámo, rovnou tady dáme i CRUCIO. Let's go, jdem to využít v praxi, krása. Nice, máme to teda pořešený. Porazil jsem je. Jo, trošky, tamhle mám ještě jednoho. Já jsem si myslel, že už teda jako je hotový, ale evidentně není, už se neuspavnil úplně zase nový, ježišmarja. To nejde vůbec dělat, bože můj, tohleto. Šup, kletby, jedna za druhou. Kurňa, musím zase chytnout, že jo, vždycky pojď totálně zapomenu dát to tlačítko, to je strašný. Vypadá to, že už tady máme jenom jednoho posledního a to je teda týpek, který samozřejmě byl chvilku jako teda s náma. Ale já jdu teda samozřejmě jako nějak tady dodělat. Šup, ještě posledních pár hejtů a máme to za sebou. Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Sice jo, ale on ho přinutil se zabít, to už je docela dost jako špatný. Ty krásy, ten Sebastian, ten jde prostě úplně od zhora dolů jak hovado, to je strašný. Maybe have the wrong choice. No, možná dáme tohle. There was little time to react, but it was an unforgivable curse. I acted in the moment. That's all. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Takže máme kompletně quest hotovej? S tím Solomonem si mám ještě teda pokecat, s tím jeho teda strejcem, jo? Dobře, tak si jdem teda pokecat s ním a zjistíme co a jak teda, kámo. Tohle to bude ještě hodně zajímavý. Tak jsem tady. Jdeme to. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. No, nevím, save his sister, went too far. A jako zachránil jí, no. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Cože, on nás chce takhle jako prasknout, jo? Cože? To je zmetek. It's like a place right out of a storybook. Já se začínám trošičku bát toho, aby náhodou teda AVADA KEDAVRA nechtěl právě spíš použít právě na tohoto strejdu. Protože
jakože takhle se k němu, jak se k němu právě chová, tak najednou zjišťuji, potom by prostě najednou on mohl říct, že nesnáším tě, strejci, a bum, zabil by ho. Já bych se tomu ani nedivil, takže jdem se na to mrknout, protože už se mi to teďko tady ukázalo, že si mám teda zase znovu v tom Undercroftu s tím pokecat a kámo, teď to začíná být docela dost zajímavý, jakože nečekal bych tedy takovýhle, jak to říct, střed, nebo jak to říct, no protože to prostě takhle se to začne chaotizovat, to je top. Jsem teda konečně v tom Undercroftu, tak mi řekni, co teda teďko dál. I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Dobrý, no tak jo, ať mi dá teda potom vidět, co se teda samozřejmě jako naučí. I very much appreciate you standing by me through all of this. Dobrý, takže samozřejmě musíme se počkat a až teda se něco naučí, tak budeme vědět dál. Je to tady najednou. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. Takže máme jít teďko zase zpátky do Feldcroftu. Hlavně, že tady vedle mě mohl mi to říct, že jo. No to je jedno. Já jdu teda zase zpátky do Feldcroftu a jdem se evidentně asi naučit. Už konečně. Co tady máme? No asi spíš to AVADA KEDAVRA, nebo já nevím, no, podle mě to tak nějak jako dopadne, jdem na to. Hele, tak ještě ne, ještě to prý nějaký jakoby předquest, takže ještě podle mě teďko se přímo to teda jako nenaučím, ale nevadí, já věřím tomu, že to bude během chviličky. Tak či tak si mám teda teďko tady s ním sejít tady dole, aby ho teda samozřejmě asi nikdo tady jako neviděl. Je tady i ta Anna! I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Aha. Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Dobrý, no, takže ten jejich strejce prej chce odstěhovat odsud. Where would they go? When would I see her? Jdem se s ním pokesat. Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. Jaký katakombě? So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. It'll be worth the risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, he could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Dobře, no tak jdem se od toho vrhnout teda, no. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. Jasně, takže máme zase čekat na to, než prostě mi pošle zase sovu. Dobrý, tak já jdu zase čekat. Anne's worried. Je to tady. She said Sebastian promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. But now he's asking her to join him immediately and to come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. I hope that my quill has conveyed my message clearly. Jasně. Takže se teda máme teďko vydat do nějakých teda těch katakomb, ale já teda vůbec nevím do jakých. Počkej, ale já mám jít level 28. Dořitě. Jak to snad zvládnem. Teda doufám v to. I když teda ne, že ne, ale já nemám teďko žádný vůbec poťáky. Tak je to pěkně v řiti. Hele, já budu tajně doufat v to, že 3 poťáky mi budou stačit. Jestli ne, tak jsem pěkně v řiti. No ale už jsme u těch katakomb. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here.
Wait, No. Anne, please. Tohle dopadne špatně, kámo. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad Že you're ona jde here. pryč, jo? Ona jde pryč teda nakonec. WTF? I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous, Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are. No ale já si chci naučit právě ty kouzla, že jo? Co mám s tím jako jinak dělat? Já koukám, že potom tady se teda budu muset nějak jakoby naučit, nebo dát nějaký ty odpovědi, ale to pak bude až potom. Jasně, to bude až na konci nějak, takže dáme tohle. it's my fault. I was wrong. I thought he'd stop. I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. Musíme si pospíšit, no, to ještě dopadne, ty kráso. must not be in his Jdem right teda dovnitř. Defeat the Inferi? Co je sakra to Last time we were here, Inferi? this place was crawling with spiders. Já právě jako nevím, co to We're about znamená. to face worse. Let's find Sebastian quickly. Nejsou to právě nějaký ty nemrtví, Where was ty Sebastian when Inferi? you and Anne found him? Just ahead. To si píš, že jo? Inferius nějaký, kurňák, tak to dopadne hodně špatně. Počkej, tak já si vezmu jednoho, ať máme Imperiu. A tohoto hodně, kámo, hodně blbě dopadne. Ježíš, hlavně potřebuji, kámo, aby mi aspoň on pomohl, protože on mi vůbec ničem teďko jako nepomáhá, že jo, to je hrozný. Expelliarmus skoro ničemu není. Ježišmá, tak ty nemrtví budu muset tady rychlosti porazit, no doufám, že se mi to teďko podaří. Krásu těch nemrtvých tady je to šílený. Ale dobrý, s tím Ominisem to teda nějak jako tady zvládáme, takže je to v cajku, zvládli jsme to. Dobře, kam teď? Mám jít dolů tím a tím směrem? Předpokládám, že asi jo. Ježiš, už jsou tady zase další. Tak, Imperio, pěkně. A rovnou budeme pokračovat dál. Máme konečně teda všechny poražený. Dobrý, ty krásno, těch nemrtvých tady je to I strašný. was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were Inferi, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. No, tak to bude ještě docela zajímavý. On teda půjde teďko překecat právě toho profesora Blacka a říct mu, že to je úplně totálně jako jinak, jo, a doufám, že my nebudeme vyhození ze školy, jo, protože jestli budeme, tak to je pěkně v řiti. Ale hlavně musíme najít toho Sebastiana. To je, jestli on je ovládá, tak je to mega špatný. Jako, já nevím, jak to teda jako pořešíme. Počkej, já potřebuji ale teda teďko Imperio. Musíme na někoho použít to Imperio, aby mi teda někdo z vás aspoň teda jako samozřejmě pomohl. A na někoho zkusíme samozřejmě CRUCIO. Dobrý, a teďko už můžeme teda samozřejmě tady nějaký teda kouzlit. Takže, pojď sem, dobrý. Takhle, dostaneme tady jednoho do prvního Inferiuse, děkuju. Jednoho máme teda vyřešenýho, tam na druhého teda můžeme použít aspoň tohleto. A teďko rovnou bombarda, když tam jste všichni teda hezky u sebe, nádhera. Tak, dobrý, pojď. Hezky, R1, pojď to tam po něm všechno, dělej. Je, sakra, už takhle hezky zezadu zase jdete po mně, tyjo, to je úplně úžasný. To je úplně šílený tohleto. Ale už jen poslední dva. Tak. Ne, opováž se, kámo, opováž se, žádný šmatání na mě. Nic takového nebude. Dobrý, už mám teda všechny teda pořešený. Doufám, že tady teda samozřejmě se teďko neobjeví nějaký nový. A teď jenom prosím tě, kudy mám jít, já teďko nevím, jestli mám jít asi tím, jo, tím směrem, jo. Já jsem si právě nebyl jistý, podle mě mám jít přesně tam, kde my jsme našli právě nějakou tu věcičku, což je teda tamhle. Jasně. Jsou tady zase. Jasný, jdem na to. Boom. A Imperio, rovnou. Skvělý.
A jo, jdem bojovat. Máme snad všechny už konečně zabitý? Ty kráso, tady jich bylo tak, ne, ještě tady poslední. Tady byl tak neskutečný počet těch nemrtvých, to bylo strašný. To jsem totálně jako nechápal. Nicméně, ale on tady není. Jak si se mě srandu? Já jsem myslel, že on bude tady. No dobrý, no tak já teda musím jít zase hledat úplně kompletně někam jinam, no já se o to vykašlu. Takže celou dobu tady teďko s těma bojuju úplně zbytečně. Tak já schválně půjdu teda tady tudy, protože tady tudy jsme ještě teda předtím teda vůbec totálně nešli. To je taková jako nová cesta. Vypadá to, že by to asi... Jo, tamhle nahoře. Fakt, že jo? Tak, no jo, jenže jak já to mám zase dát dohromady, tak wait, já to tady budu muset samozřejmě takhle tady nějak povytáhnout, získat nějaký ty kosti, aby se to tady samozřejmě k tomuhle nějak teda jako připojilo. A nevím, co se tady teda samozřejmě vytvoří, ale doufám, že se něco teda jako samozřejmě s tím udělá, no. Joha, on si udělá takhle zase mostík, jasný, jak to pak chápu. No tak co, Sebastiane, co tady děláš? Sebastian, I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the Inferi. Control? I had to fight the Inferi all the way. What have the two of you done? Accio relic! Solomon, don't! The relic! You'll pay for this! Ne, my budeme muset bojovat proti Solomanovi! To si nějak sranda, proč já mám proti němu bojovat? Ježišmarja, já jsem mu nic neudělal, on chce bojovat i proti mně? Dobře, uděláme to jednoduše. CRUCIO! Aha, dobrý, tak jsem to nedal přímo na něj, ale dal jsem to normálně někam random, jo, tak to je fakt úžasný. Dobrý, takže já mám bojovat, ty kráso, jak proti těm Inferim, tak zároveň proti tomu Solomanovi, já se na to vykašlu, ty kráso, to je fakt úžasný. Pojď, Imperio, krásně hezknej a užij si to, když to teda chceš. Dobrý, tak hele, ne, on furt jde po mně, on jde furt po mně, já se na to vykašlu, šup, resto momentu, dobrý, a bombarda, pěkně, pojď, dostaň ho. Pořádně po něm házej všechno, co to teda jde. A samozřejmě ještě teda i ty Infery, jo, ať to mám teda samozřejmě hotový. Hele, udělal jsem evidentně asi tu první třetinu, takže je super. Jsem docela jako rád, že už mám teda po první třetině. Ne, vypadni. Jestli tady bohužel teďko budu muset dávat docela jako dost těch healů, no. Ale jsem rád aspoň na jednu stranu, že ten Sebastian se teďko tady postarává o ty Infery, jo, že aspoň já nemusím furt neustále teda jako tady bojovat s těma Infery. Protože to by byl takový boser, ještě bojovat ty krásy tady s nějakýma dalšíma. Ježišmarja, ok, počkej, boom, tak a pojď. Pěkně, tak, ale rovnou po něm hodit zase nějakou další věc, tady nějaký jako tohoto, dobrý. Zatím se mi daří. Yes, lidi, já jsem ho porazil. She cannot be healed, Sebastian. You must stop. I won't let her suffer. AVADA KEDAVRA! You've made your choice. Oh, Anne. What have you done? I must get out of here.
Ty kráso, tak takovýhle zvrat jsem fakt teda nečekal. Ty kráso. Nebo zvrat jakoby. Mám jako na mysli takovýhle zakončení v podstatě tohohle Sebastianovo příběhu. Chápem se. Ty kráso, no tak tohleto bude ještě zajímavý, hlavně jsem zvědavý, jak to teď dopadne, jestli opravdu jako ten Black teďko nás vyhodí, nebo jeho vyhodí, nevím. Dost by mě to fakt zajímalo, ale podle mě teďko se teda budeme moci naučit teda AVADA KEDAVRA, protože on už to teda prostě umí. Ty kráso. Stop, Sebastian. Hold on. Takže jak on teda běží samozřejmě ven, tak my teda vylezeme ven a předpokládám, že tam asi venku ho se to naučíme, nevím, musíme ho prostě jen následovat. Tak jo, jdem teda ven a nějak asi to jen zakončíme. Jsme teda venku, jdem se s ním teda pokecat, jo? Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it. No a teďko si tady budeme muset asi nejspíš vybírat nějaké ty správné odpovědi. No one should know that curse, everyone should know that curse. Myslím, že tady dáme everybody should learn it. Jo, nějak něco takovýhleho, no. He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did. I knew you'd understand. I did do the right thing. You did. I would have done the same. If I knew how. I could teach you. Yes, please. Ano, ať nás naučí. No time like the present. The killing curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Že by. Steady. Focus. The incantation is AVADA KEDAVRA. Your intention must be clear. Let's go! Lidi, můžeme se to naučit, konečně, pojď na to, yes! Máme konečně finální tohleto kouzlo. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later, at the Undercroft, alright? Dobře. Takže tohoto máme teda za sebou a máme se teda ještě ve finále teda sejít samozřejmě teda se Sebastianem v tom Undercroftu. Kompletně tohleto celý završit. Dobře, jako ne, že ne, abyste nevěděli, já už teďko natáčím teda 1,5 hodiny, jo, tuhletu epizodu, což je šíleně dlouhý a vůbec totálně se nejsem jistý, jak dlouhý to teda ty kráso bude jakoby potom po sestřihu, ale myslím si, že dnešní díl bude extrémně dlouhý, takže doufám, že jste za to rádi. On mi teda říkal, že se s nima teda mám setkat ještě v tom Undercroftu, takže já teda zajdu do toho Undercroftu a uvidíme, jaký to teda bude mít finální završení. Ale počkej, já jsem teda teďko tady a nic se tu neděje. Což mi přijde trošku jako zvláštní. Já nevím, tak možná až teda jako na konci hry se to třeba nějak rozuzlí úplně komplet. Vůbec totálně nevím, on prostě říkal, že se má sejít s tím Ominisem v Undercroftu a nějak to jenom prostě ještě si doříkat. Ale nic se mi to teďko jako neodemklo. Přijde mi to hrozně zvláštní. V tom případě já to teďko tady bohužel lidi musím ukončit, protože zatím teda jako to nějak jako rozluzený prostě nemáme prostě ten konec. No, nevím, snad se nám to odemkne třeba do příštího dílu. Takže lidi, pokud se vám videjko líbilo, tak doufám, že hodíte like a že mi do komentářů napíšete to, na co jsem se vás tady dneska ptal. A ty kráso, jako napište mi váš názor na tohleto všechno, co jako jsme dneska dělali, protože umíme teda všechny možný ty kletby, máme teda konečně AVADA KEDAVRA, což já jsem konečně za to rád, že už to konečně umíme, ale teda ten dnešní příběh, co teda byl, tak to bylo něco šílenýho. Ale nic, uvidíme se ještě tak někdy příště, zítra u posledního dílu a bude to šílený završení. Tak se zatím mějte, čus.